Viděl dneska tvůj zápas, dva góly, dvě asistence. No, já jsem za to rád, ale já si myslím, že je to práce celého mužstva. Hlavně jsem rád, že se daří naší lajně a že můžeme tomu týmu takhle pomoct a doufám, že v tom budeme pokračovat a ty výsledky se od toho budou odrážet. No tak někdy je to o štěstí, jestli to tam padne nebo ne, ale my jsme si řekli, že tam prostě musíme střílet co nejvíc, že z každý střely může být gól. Furt jsme doufali, že se to otočí, že my jsme hráli docela fakt dobře, sice Přerov taky na nás nastoupil solidně, ale měli jsme větší štěstí v tom potom a dokázali jsme proměnit ty šance, které jsme měli. Hrálo se docela tvrdě, někdy i za hranicí, ty sám si byl tam srolovaný do brankoviště, jak si to vnímá? No tak mě to za tohle tak nevadí, prostě s tím se musí počítat, prostě, že prostě půjdou, prostě udělají pro ten výsledek taky cokoliv, takže budou nepříjemný, ale já jsem rád, že jsme se s tím poprali a že jsme to dotáhli do vítězního konce. A pak si tam za Tomáše odseděl ten 5minutový trest, možná ti to zabránilo v hetriku? No to vůbec ne, protože já nehraju oslabení, já jsem byl, to je jedno, jestli sedím na střídačce nebo na trestný, tady tenhle trest, takže já jsem pak rád, že to otočil, že nám dal tu přesilovku zpátky 5-3 a že jsme to proměnili a ten výsledek tak dopadl takovýhle, jak je. Na závěr se zeptám na novou děkovačku. Jo, docela dobrý, akorát si musíme naučit text.